Zdravím všechny Slashers a vítejte u dalšího let's play na hru Stalker Clear Sky. A minule nám to spadlo, tak se ukážeme, kde jsme nakonec. Pardon, ale jsou strašný pařáky, tak doufám, že nám nebude vadit, když se tak trochu napiju. Spadlo nám to... Tady? Uvidíme. Mohli bychom se jít podívat, jestli se můžeme dostat tam dolů. Ty barely tady byly normálně, i předtím. Schválně, to by mě zajímalo. Co tu všude? Treasures, tak do pičoviny. Ne, dobrý. Ale je to mé skrýš. Všechny lepší než ta moje, ty vole. Tak, a máme to. Hop. Mají se nepřestanou chodit, no, to je ten problém. Ale nemyslím, že svobodějáci sem taky chodí. Co tady je? Zámečtěří kufřík, skrýš, putické skříti. Tady by měla být jedna. To Dragunova. Jo. No, takový Dragunov a to je SVKčko, to je MK2. Jo, přesně to jsem čekal. Jako, já to tady znám, no, a tam, tady ty schody, tady nechci prostě dostat přes hubu, aspoň tady ne. Tak jo, dobře. No. Teď když jako prase, ty. To by dobrý, kdyby měli lampy. Tak. Já bych právě měl brát i ty jejich pušky a snažit se z nich potom dostat i náboje. Ale tak to se uvidí. No protože tma, nebo jestli je ráno, já ti nevím, já se můžu podívat. 15 no, hodin, to je jako 3 hodiny odpo.
Já to přesně čekal, že jo, mi ten hajzl tam sejde, když já vyjdu ven. A já se tam právě chci koukat, protože ty merci mají TRSK a nevím, jestli tam mají ILK. Teď snipeři možná mají ILK, jako nevím, jestli jsou tady nějaký třeba někdo, který má vylepšený, jo. To jdi do prdele. No tam lidi nebojte, ale... Už to měla být čurác. Tohle bude zas pořádnej bumbák. Ten hajzl zodpovědný za smrt našich chlapů je kaput. Svoboda zas jednou předvedla, že když se sereš do nejlepších, skončíš jako hromada sraček. Brzo přijde den, kdy bude celá zóna svobodná. A ty se někdy stav pro odměnu. No, výborně, takže. Právě tady zlikvidovali týpka, který by co to všechno mohl, ty vole, ty AKčka mi serou. Sorry, jako dobrý AKčko, odpojit tlumič, vyndat munici. Zahodit. Ale... Asi vezmu jedno, to nejlepší. Já to nějak doopravím. Hlavně dobrý je z toho brát ty modifikace, teda oni moc, nevím kolik stojí. Ty vole, ten stav. No tak to je to samozřejmě ten nejhorší, co jsem tady myslel. Kdo za ním vůbec tady šel? Lojška banán, ty vole. Lepší jméno nebylo. To je docela pěkný, loot. No, oni nechodili tudma, ale oni chodili tady vzadu. Tady tu dma prej někudy. Nevím právě kudy, možná tady něco, ale většinou vzadu to je úplný hovno. Tady je třeba RPGčko, když hrajete Stalkera jako normálně, tak... Podle mě se to stalo... tím... Podle mě to stalo všechno tím, že vlastně, jako ta, to zničení těch, že vlastně jsem házel ty granáty, ale nevím. Je to zajímavý. Když jsem třeba zkusil hodit granátcem. Hele. To je dobrý, jak on ten vtip říká tady, teda on se smil vevnitř. To jsem teda jako dělal na proč, jako. Tady všichni mají questy, ale... Nic mi jako mluvit nebudeš, jo? Dobrý. OK. Chápu. Вевнитř. Ах. Не повезло чуваку, ну и так далее. Но это бывало прикидывается. Ну, так оспаем. Берем доца рыхле, так се подяваме на квесты. Что про меня? То не можешь. Виборне.
Ale jako musím říct. Nič jo, nič jo, tak. Do těch obvazů máme tři prdele. Ech, pivo, jsi kovo štolik. Nejednou. No, to doufám, aby to vydrželo. Samozřejmě potřebujeme tradovat víc a víc. Aby jsme něco měli potom, ale... Asi blbě. Tam mě můžeš zavést. Ne, Kordo, ne. Ne. Hangár, stýčka, jara. Už to slyším. Já si nemám nic prodat, ty vole. Ukáž teď. Budeš co to pro mě? To nemůžeš. Prostě mám to jako nějak limitovaný, nebo? Ale já jsem nikdy nepřišel, jak čím to zrušit. Čím ty mi přijde mě nynčí pogodka? Podozřítelná ona jaká je. Skoro si zkusím vysvětlit o změnu. Ježiš, to fajn. To je, se Stalkerama a se budou, prostě budete mít nejlepší vztahy, to je samozřejmě, ale s povinností, no, to budete mít tak do půlky, protože vlastně moc nehelpnete. Protože vlastně vy se vynoříte úplně v prdeli a pak už žádný help nebudou chtít, co já vím. Já si to už nepamatuju, ale v Agropromu je to strašné, mě se tam nikdy nebavilo. Ani když tam jsou, prostě tam jsou mutanti dole v tom, tam je milice, jsou rádi, že tam to povinnostní ponechala. Ještě se přestěhoval do Rostoku. Z Clear Sky to je těžký, to je, no, to je jaký prostě divný. Pa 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 pa. Hned jsem tam, co si dáš? Tvrdej drink nebo měkký pokouřeníčko? máš pro mě něco? Tisícovku? Stav se příští týden. To by nám měla dojít zásilka fakt kvalitních kytiček, po kterých se proletíš po obláčkách. Hej kámo, hned budu u tebe. Pa pa pa. Pa pa. Jak? Tady máš. S Bohem, chlapče. Nosím takový krám, ty vole. No, ta... Já by se mi radši... Já by se si mohl najít na Vikině. Že o tom přemýšlím, no teď ne, ale později. Jaký tady jsou artefakty, které by se potřeba najít, no. A aby to bylo dobrý. Co jsi rozbil tentokrát? Pokud budeš něco potřebovat, stav se. Jsem si ji vylepšil, to z tisícovku. Ale ne, má to se dá dohrát i bez toho. Za 5 minut, vole. Proč to je střílí tak přesně, jak mělo? No, já právě udělám ty questy pro ty kopáče a pak se vrátíme, aby byla tak půlnoc. Hej kámo, hledáš dobrý? Jo, jen to na mě vysyp, příště si dám pozor. Už má veles, to bylo na stolka RP. Hele, já ti to prodám, za 8 000 jsi posral, ne kámo, ty vole. Chvilič, hej kámo! Ach, prej merkantilismus! Jo, to je normálně na tady ty zbraně jako já, to jsem musel počat ten podvěšný, pohlavňovej ten 300, 540, to není zase tak mota, jako je, ale by dá se říct, že ani moc ne. Stalkeři a stalkeři, to je svoboda.
Tiskl tisícovka, to beru. Ukaž, 450. No na to už seru. 12 dobrých granátů, to mi snad stačí. Na pár... Kámo, co se zase děje? To nenechá ani v klidu. Co jsem to chtěl? Jo, tady nic nemám. A je to horko země úplně vysává, až jsem něco chtěl. A nevím. Nebo jsem, co to dělá ta zóna. Co zase? Nic není, tak neřeším. Ale. A je to tam furt, je to kolečko. Piče, no, proto. Co neudělá jeden altap, vole. Máte vyřešený po starostech. Můžu pomoct? Nemůžu, super. A jsem potřeboval. Jen pojď dál, stalkere. Já jsem se chtěl ptát, já jsem se podívat. K armádním skladištím. Tyjo, ale že bysme tam šli. To je vlastně tady to oblast svoboda. A vlastně přes černý les ten vrátíš. Že? A jako abys šel potom zpátky sem, tak jsi blázen. To je radši půjdeš semhle. Sem. A tady to je dobře, že tady to vede k Janta do rudého lesa. Do rudého lesa. To je teda kurevsky zvláštní tohle, že to vede zrovna semhle. To vlastně tady takhle jdete sem. A pak se nějak jako promotáte takhle kolem se les. Tady no. Bandi tam jsou, no. To je jenost. A já bych se turma vrátil teda, akorát. To klidně. Dík za pomoc. Fakt jsem to nečekal, protože většina lidí v zóně se stará akorát flash disk. Řekl bych, že jsme žoldákům docela ukázali. Tunel, kterým lezli do údolí, je teď vyřazený, ale chlapi to radši vyhodí do luftu, aby se do údolí už nedokázala dostat ani myš. Ale furt ještě musíme vyřešit, kdo nás dal žoldákům jako zakázku. Ale podle mě toho klienta brzo najdeme. A tebe nejspíš hlavně zajímá tvoje odměna. Fajn, dost keců, pustíme se do práce. Jo, to pokud si nekoupíte ten safe location, nebo co to je, chce se nedostat. Vypadni metku. Teď je stalker time. No tak. Tak jo. Nevím, co se stále všechno, ale... Furt to jinak chce něco. Učel jsem vlastně vzal ty. Najdi modifikaci pro koho. Ale hovno. Jo, pro tady ty chudáky. A pro toho... Pak jsou tady ty dva a tenhle. Ovolá se mi ten někdo dles, to je sebe výborný video. Soprom. Zdá se mi to, nebo si tady všichni zarazili hlavy do prdele a nedokážou je vytáhnout. Je to možnost, no. Na šmetistě. No, až to bude dobrý quick save, až přišli loadnu tady ten quick save, tak skočím úplně kam v prdeli, se přičinám hodím sem. Já už vím, co jsme chtěli, a to jsme chtěli a dávno. Ty ještě jsem se na to vzpomněl. Tu doma jsme chtěli jít, ale stát se za Hanzu. Hanzu. Dostat se za tu, za po... Svobodu. OK, no.
nakopat prdel nějakýmu debilovi z povinnosti. No, tak bychom teoreticky mohli vyskočit mým oknem, ale tak... Blíž se to až k nám, nebo? A ti nevím. Asi ne. Jsem pár... beden. Tak už jeho prdel. Jsem to tamhle viděl. A tam jsou mrtvý těla tam napravo. Tak jo. Ukažme. No to jsou ty retardi. Tak co, už máte zájem o to? O nějakou... Co to dělá? Jo, nevím jak, ale nějaký týpek, který je u Jantaru, tak tam je quest a potom dostanete artefakt, který zabrňuje emisim. Ta, co se teda hodí spíš na Call of Pripyat, tam později, ale tak ti nevím. Jako nikdo se mnou nechce bavit, ty kromě tady toho chuja, který má úplnou pičus, jako to je nejlepší výborný. Pom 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 pom. Tyhle to je prostě, jestli nám někdo vlezl tyhle do té místnosti. Ještě natáčíte. Ještě nejčí zabili tyhle. A co pak to tamhle? Nebyla to anomálie? Asi v téhle části hry ne. A radiace taky tady není. Radiace neexistuje. Co, můžu nějak pomoct? Nemůžu, výborně. Ale ty můžeš mi pomoct. Tak gashen. No, já jsem někdo chtěl hrabat na kliku, ty vole. To úplně slyším, ty vole. Chtěl hrabat na kliku. No a mají pravdu s tím časem trochu, ale tak... Co tam je dva mrtvoly, co dvě mrtvoly? Když ne, teď mě přepadnou potom banditi, ne, nakonec, si pamatuju. Och, si nepamatuju, kdy mě tady přepadnou ty banditi. Jo, to už teď mě tady přepadnou, a výborně. Mhm. O, jo, to je zajímavý. No, tady je dobrý. Ne mít moc dobré věci, sice tady je trader, jo, ale to není prostě trader. Prostě napodobenina taková. Ty ale. Tvoje to potkal na začátku hry. No i tam dva jsou dva banditi, tak ono je nejlepší udělat. No. Můžeme to zkusit a uděláme rovnou tohle. Nastavení. Ovládání. A hovno ovládání. Uložit hru. A teď sem hodíme... Ba...
Prepadení, jo. A vyserem se na to, vyškali. Když tady položím, když tady zahodím tenhle artefakt a nebudu mít tohle. Dobrý, vidím ho. Mělo by mi to vzít minimálně všechny moje prachy, to je taky jediný. Když o tom teď mluvíme. Jo. Víte co, já to udělám takhle. A půjdeme k těm stalkerům nahoru, já to tam hodím do té jejich bedny. A půjdu si ještě ke svobodě koupit nový armor. Protože vlastně oni mě chtějí pojebat o všechny peníze. Jsem si vzpomněl, takže jo. No tak, to je jedno, tak toto vezmu. Co ty, ale to tak, to je věcí ty vole. To je taky loot, money. Mám všechno tak nějak pohromadě, jo, to je mohlo být ona. Kde jsem vzal vodku? Slyším. No, to je obchodník, to je to, co má u sebe. Já si koupím ty medkity. Obvazy. Kde je? Hej, žoldáku! Ještě ne. Ne? Kde je ten týpek, co... Jo, to je přímo ten. Ale já se potřebuji hodit do temného údolí. Jo, já se tam prostě chci koupit oblek a zase jít zpátky. A aby mi to vyzbylo, že jo, ty prachy. Já si prostě koupím Sunrise a nejlepší mi se tam koupili Night Vision na ten Sunrise a to by mohlo stačit do celé hry. Do konce celé hry. No, tady je ten. To je nějaká skříž. Kde se myslím? Kdeže to je? Skrýž pod jedlí, no jasně, jedle. Pěkná jedlička. Jsem to sakra chtěl. Jsem blbej, ty vole. Suit. Nebo oblek. Hej kámo, díky žoldáku! Já jsem neprdel, jak stojí tohle? 12, kolik na to chceš? 18, ti do prdele. Stačím tohle, tady ty dva. Z toho byste za 10 000, pak si koupím beryl. To má 3012, má tam obsahuje venskou účinnost, který zase připíří účinný poudušná opastí svou radiaci před anomálně chrání málo, ty vole. No, ale by se mohlo hodit teoreticky. Když jsem se ho potom vylepšil. Víte co, já to udělám takhle, F6. Hej kámo, jo, jen to na mě vysyp, příště si dám pozor. Tak, obchodovat, teď jsem... Beru, jdu. Schválně tam zkusit, teď ho vezmu.
Počkej, jaký to má stavci? 5, 30, 12, 12, 12. Hodila by se mi seva. Stojí tady vůbec někdo prodává sevu. Pokud budeš něco potřebovat, stav se. Ty vole, maximální váha plus za 3000, to je jako to dobrý. Ochrana ne, stav ne, ne, to nepotřebuji. Ne, co je tady to? Psychická ochrana dokonce. Jiné modifikace. To bylo úplně skvělé. To si můžou ty povinnosti spíš nebo. Jen to je skránka na artefakty 3000. Dejická ochrana noční vidění 100% a schránka na artefakt. Takhle. Tak, už tam je, už tam seš. A možná váhu nebo 5 kilo. A nás bylo na cestu zpátky, ty vole. Prodáme chlast a uvidíme. A jdi někam. Chceš starou dobrou medicínu? Mír, vole. Škoda, že jsme si spolu neukroutili jointa. A jaký škoda. Tak pojď, jdeme zpátky, kam je můžeš zavést? Smetiště, bližší trh? Jdeme. No a vidíte, jak tady najdou nějaký malý výběr. Protože se asi musíte, protože třeba oni vůbec nevědí, kam jdou, že? Protože nikde jinde to nezná, já nevím, jako, proč by se měli pouštět jako svoboda ke stalkerům, že? To je opravný. Taky zdlouhavější, ale lepší než nic, lepší než to všechno ztratit, jako. Dva tisíce. Kdyby jsem to mohl dropnout, jen tak. Ty vole, já jsem takový, ale čůra. No to by se vykrvácel, ty vole. Jako nehorázně by se vykrvácel za tu dobu. Já prostě po těm banditům, pak půjdu zpátky za stříčkem Jarem. O, 20 hodin. Ale do tady spí. Poslouchám tě. Ty seš, když pozbíráš vážný obchodník, musím vracet. A ty možná, tady je obchodník, nevím. Je to možný. Tam nebylo, ale tak dobré. Je to tady sakra dobrý. Jen se podívej, jak sem lezou všichni stalkeři. Jak švábě na pivo, po čem asi jdou? Sakra, škoda, že ten mizera utekl. Ser na něj, odhodil svý věci, na ničem jiným nezáleží. Jo, sebereme ty nejlepší kousky a vypadneme. Hovno. Kde má pět? Stalkerů zastavíme, nebo zóna vyvolává.
skříně plus střelný žvaz. Rozhodně by bylo lepší, kdybychom se o to postarali sami, ale musíme jednat rychle, pokud máme mít alespoň nějakou pumpovací brokovnice, dobrý, ten chce a ten chce. Tady mi prostě dávají někde skrýška, nebo skrýš. Je to možný, že tady ta skrýš, nebo tady ta skrýš, nebo tady ta skrýš, ale tam už to není ono. Je nemožná tady jistina z těch dvou skrýší, uvidím. To bude chtít vracet vůbec. Aby jsem to všechno splnil, ale nevím, nějak se mi nechce. Jdeme sem dolů. Co je tady? Mutant? Banditi. Výborný. Ještě lepší. No žádný artefakty. Na ser. To je výborný. Kolik je? 20, no mám 4 hočky. Se dá říct jako... měl by to utíkat po vteřinách, tudíž za 4 minuty. Game time, 4 minuty. To není špatný nález a vůbec tady není radiace. Tyjo. To musí jít ještě před radiací. Ty vole, tam nejdu. Výborně. Ach jo. Já chci dodělat všechno dneska se svobodou, tak já ti nevím. Ale to už jdi do prdele tohle. To už není možný, jo, to možná, že tam je to skrýš, tak to tam takhle nás naházeli ty sráči, co? To mi napadlo. Tak jo, tak pojď. A X-ko. Tak a teď pojď. Nespravedlně si dostal si to hříšku s těma banditama. Lavice od RPGčka, ty vole. Tady. Nemám, vole, jako... Co si říká, že vole, jako, ne, jako že nemám lékárničku nebo co? Co? Aha, no. Tak dobře, no. A mi to přišlo jaký podezřelý. Je moje věci a je potřebuju. Děkuji chlapi, že jste mi to podrželi. Co je mimochodem tam? To jsou mutanti? Mrtvola. Další. Stalkeři. To jískali. No tak půjdeme po hlavní silnici a snad nás za trochu... Trochu uslyšíte aspoň to bandit rádio, co tam je.
se nějak přeskupujou. Ty etické věci jsou tak zrádný, strašně jako ta zrádný. Tak jo, tak schválně, pojď. Co tady dělá týpek? Kde jsou body? Jo, vlastně moji tady jsou furt. Ne furt, ale... Kde jsou tady? O čem to je? U stových brzdách pistolí. Ty jo. Jako vám to se vyplatí někdy to procházet, no. No a jsem to nemusel rozbíjet. To je taková trochu výhoda. Taký pumpy ty vole, ty radiace. Můžu pomoct, nemůžu obkorovat, obvaz. Já dostatek měřek. Co takhle? Ještě dám tohle a tohle, ne. No, stejně nechceš, tak si vyliš prdel. Ale prachy tak potřebuju, takže tady si to neš. A měj se, čau čau. Akorát říct, že prachy nepotřebuju, ale... No. Stejně budu potřebovat, ale... No to je jedno. Já si myslím, že jsem možná ten quest s tou lékárničkou měl dělat dřív. Proto dva táci nemám. Ale nevím, jako si tohle střelím teda za to, co normálně střelit můžu, ale... What? Yoga. Řekni mi, co tady dělá velitel banditů, ty vole. Pičo. No, to je štěstí tohle. Já si tady na velitele banditů. No tak si mě nechceš poslouchat, tak to mi teda přijde divný, no tak dobře. Jak se vede, brácho? Zase tam, kolik je, 21, no, tak to tam vezmeme, vrátíme se, půjdeme k Jantarovi a máme příběhovou linku za sebou, se svobodou. Tudma ne. Když to není za reaktivní, není teď za napsy emise, tak to můžeme vzít horem. Krásně horem. Než sem přijdou banditi zavšivení. Mhm. Výborně. Stalker. Hra, která mi nepřestane udivovat. Ale hoši, proč tam nemíříte? Tady nic nesvítí. Že by byli chytrý a viděli, kde je moje světlo?
možná. Hej brácho, potřebujem pomoc s pár fakt hnusnýma bestiema. Kde sakra jste? Dostáváme na prdel. Nevím. Ale nevím, jako proč by se měl pomáhat teda banditu. Boje vodka. Dobře jste. Dostáváme na hubu. Jseš chlap nebo ne? Dva táci, jo. Tyhle, já nemám prachu a dost. Výborný, že chcípneš, no. Já bych sem prodal ty granáty, ale tady mám sráče, taky sračky. Kolik mi to hodí? Kolik mi hodí ty granáty celkem? Bude další tisícovku. To není špatný. Když jsem tady hodil na ty dva táci, tak... No asi nevím, těžko říct. Mám rád poctivý. Tady máš. Za chvíli tady chcípneme, pohni sebou! Hej, žoldáku! Dostáváme na hubu, jseš chlap nebo ne? 22, 34, no vlastně tam ještě potom musím zaběhnout, tak já tam poběžím tak nějak, až bude, no, chci říct, tak za dvě minutky tam zaběhnu. Teď to bude levou hubu, no, jsem si tyhle, nenechal ty granáty aspoň nějaký. Tak je po něm, ty vole. Oni si hodí granát na sebe, nebo co, ty vole? What? Tak je po něm. Cípnu já. Kdyby to třeba řekl, tak je po něm. To byla naše poslední šance. Už jdi do prdele, kámo. Ty vole. Já se tam prostě musím savenout, jak mě zabiju to týpka nahoře, nebo já nevím. Je to mám savovat. To se tady zasekne zbraň, vole. Prosím, sráči, to je břitva, ale. Já budu brát ty náboje teď momentálně, protože to je tak jediný, co mi on koupí. Samozřejmě ten týpek, co tam je u nich, a pak se dostanu ke svobodě a jsem tak trochu v suchu.
Do té doby potřebuji tady sbírat nějaký ty náboje. Pašerákovo PDA, pošli mi poslední poznámky. Máme souřadnice za zubárny zbraní. Hned tam pošlu svý chlapy. Stav se za mnou. Musíme si probrat nějaký obchodní věci z očí do očí. Klidně. S divokým naprem. No to já se tam posherou banditi, skurvený, ale... Kyte na ně. Jsem dá na prdel. Banda, vole, divočáků. No tak já bych se taky posheral, když jsem byl v lese s divočákama, tak kurva, když mám brokovnici. Jak se vede, brácho? Divně. Projektil. Теперь я расскажу. Висит на стене бара объявление. По поводу празднования Дня Сталкера организуется выход в глубину зоны для охоты на монстров и поиска артефактов. Сбор всех сталкеров, любителей этого дела, назначен на 6:30. Этого дела будет с собой по 2 литра. Да ты даешь! Ty máš vodku, tak. 23:10, no tak. Já se tam jdu teleportovat s dovolením, pánové. Čeká mě teleport. As můžete vidět, tak je to strašně pojebaný teda. Jakoby ten stalker. Co se šel kam, ty vole? Výborně, ještě lepší, to jsem potřeboval. Spadl vole ze střechy kvůli tomu, protože nějaký debil se přemístí, vole. Co ten týpek, vole? A nevím, jestli je to možná ten týpek. Dostaneš mi někam. Co ty? Co jim když nabídnu? Co to jde? Nemám zájem. Co jim když nabídnou? Co to jde? Nemám zájem. Co jim když nabídnou? Co jde? Co jde? Domluveno. Že mi lepšeš, ale hele, kamaráde. Jo. Jsem on tady taky ale k prdu, protože potřebuji to týpka, který dokáže přemostit. Jestli on je dole, ty vole. Ty vole, to jdi do prdele. Kde je ten týpek? Ty? A tady je trader, nebo jako co to, jako co je zase ty vole? Jako tohle není normální, jako by tohle dělali, ty vole. Já s tom zajdu mě pěšo, ty vole, všechny seru. Já nic. No. Když si to koupíte, musíte to používat. Teď by to cviklo hlavou, že to mám. Když se nám začnou střílet svobodáci, tak to je docela, tak je to na piču. Teď mě tam popraví ty svobody a je to nejlepší. Promiňte, jakože to je taková debilní epizoda tohle, jo, ale tak... No, co dá dělat. Prostě u těch kopáčů je to prostě taky všechno úplně divný. No, a tam jsme tišti, tam.
Jednou tam je týpek, jednou tam není. Co se, kde se to tady to? Bariéra. Já chlásit na ty kytáky. Ty bydlo jsem nějaký nákresl a furt jsem dozil na jako, že potřešuji nejde, jaký se pak potřebuji. Zápalil jsem se. Zdá se mi to, nebo si tady všichni zarazili hlavy do prdele a nedokážili. Je to možný. Fajn, řek. Třeba takovou energetiky, tak to bude dost důležitý. Nákresy, jo. Možná to je brou blocakři, ale tak nevím. Už to nepamatuju. No, tady jsou určitě při nejlepším. No. Při nejlepším jenom tam. Sebrat, tak je to dobrý. Chudák. Kobylka. Pedás na kyslíku by rozuměl genius. Oh, aha, víte, co tam je, ty vole. Mutant. Ha. Jakmile to letka zvednu. A co dělá mutant? Chodí tam a zpátky, no. To není nahoře, ani tlabu. Teď už by tady spustil ten quest, myslím. Fajn. A vlastně to je nemám, že? Už to je jedno. Co to je? Vystužení ve stách a nějaký brzilí, ty. Na co jsem dosa vyplýtval ty? Proto půjdu příštím díle. Pokud si budeš chtít užít, stav se, já jsem tady furt. Stav se příští týden.
To by nám měla dojít zásilka, fakt kvalitní. Už po obláčkách. No, není to moc. Hej, kámo! Ale co by to mohl být? Díky, žoldáku! Prej merkantilismus. Pom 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 pom. No, tak já ještě se teleportuju k těm kopačům a tudíž jsme svobodu, dá se říct, dokončili. Svoboda je za náma. Možná ještě osvobodíme ty, aby bychom potom šli přímo na povinnost. A ne, ještě, já jsem línej člověk. A nechci se s tím papovat, tak uděláme tohle a ende. Dělej. Respawní se nebo neznám bratra. Uložit hru, dáš tam kopáči. Jdeme. Hej, žoldáku! Koncentrát, jo. Zmany tam jsem zrovna teď zapítat nechci. To je výborný. No já se rutivo, ale jako tohle není prostě ostřovačka, dá se říct, takže je nezabiju, ale tak kurva drát. V Call of Duty by se mi trefil na 100 metrů. Na kilometr, ta sorry. Chadím, fašu pojď. Ty vole, jak to, že se tak rychle unavíš, máš na sobě 30 kilo, ty vole. Když jsem na sobě 30 kilo já, tak cípnu, ale tak... No, je to ono. Jsem to sebral. A při zářením... Jo, tak to asi bude ono. Koncentrák tohle, nebo? Přepíte mi, co je koncentrák, ať vím, co je koncentrák, ty vole. Špatně, řekněte mi, co je koncentrák, ať vím pro příště, co je koncentrák. Tak prostě zábavný, že tady to má svoboda, tady taky jo, až sem. A teď potom jsou tady stalkeři a tady je prostě taková úplně hrozná cesta, všude jsou banditi, ale to stalkeři tady. Tady stalkeři. Jo, tady je taková dobrá cesta, že tady vzadu to taky vede tam. To je dobrý. Sakra, zrovna jsem si chtěl zdřímnout.
co pak mě sakra ani nenecháte nažrát? Chudáčku. Rozptylte se, chlapi! Vyrazíme! Mín iniciativy. Čekejte na rozkaz. Byl jsem si jistý, že zdechnu jako pes. Já ani nevím, jak ti poděkovat. Počkej, už vím. Nahraju ti souřadnice místa, kam jsme s kámošima schovali nějaký věci, než nás poslali sem. Kámoši už to potřebovat nebudou, ale to je pokoj. Naří! Hele. Hele, ty vole, on tam chodí po těch anomálích, ty vole, hopky, vole. A nevím, co to bylo, koule, moonlight, možná? To je takovýho? Možná? Ale ty vole, jsem tam, vole, mohl chodit všude, vole, mohl by tam být, vole, anomálie. Pádil. Můžeme mít teč? Výborně. No, bezpečný jestli to bude takhle a pošlu se tam nahoru. Co si myslím? To bude bezpečnější a pak to nějak přejdu do Agropromu. Slyším, nebo spíš neslyším. Hele, ten týpek chcípnul v tunelech tady. Hele, tak už mluv. Max důležitý. Poslouchám tě. Wow. Bažný strojový dvůr, to je zajímavý. Jenom za 1200 rublů. Co dobrý. Je tohle taky dobrý. Veď mě. Jako to je výborný ty ceny, co tady seš ty. Ale ten další trh právě taky problém, no. Ve strojově dvora. Nebylo, nahrávám. A já sám nevím. Zajímá vždycky, jak vždycky jipnu to Night Vizzy. To asi tím cestováním. No, ale energiťák, to je dobrý. No,
ještě řekl nějaký krámy, tak tam zpomalují flash disk nějaký. Nesplněno, 81 splněno, Monster 24, Stalkeri 67. Já tam dojdu. Ne, tak to vlastně děláš ty. Upálně a radioaktivní. Poslouchám. Jak se vede, brácho? Mám rád poctivý chlapy. Život není tak špatná věc. No, teď já rozkažu. To jo. Stuknuli skrěvka, značí v zóně dvě nivy. I z jednoj četvr stalkerom vyvalili, i z druhé stolka že. Slovo za slovo, Marta tvůj pošel, potom pальба началась. A v pustáku дороги сидит контролер и радуется. Классная я не здесь, тобой прав. И поляну так удобно с друзьями накрыть. Вот только шашлык приготовится, так вы и сядете. За колик за 250, ты камо, то это добрый. Tak, otoč s tebou. Vodka, tady ty sračky. Kam jdeš? Šůra, jako vole. Co to ustal, ne? Výborně, sedneš si k němu. Hele, 50-50, jako tam. Tak, muzikální pauza. Nějaká munice, nebo? Nedostatek, super. Co ještě máš? Náboje. No. Já bych to tady zapích. No je to docela pěkně dokončený, co? 1500. 200 je N, pomočka 3A, že jsme si šli pro vestu. Короче, анекдот. Поставил бывалый сталкер свою машину куста. Ale to bude stát jako kráva. Až bude jim prachy, jak se sem vrátíme. Ta vesta by nemusela být špatná. Jo. No, já to tady ukončím, sejmu si celou hru. Řekněme, most volá. Taky na no. Tak jsme tak nějak skoro v polovině příběhu, řekněme. No, polovině. No, a nějak tak, až budou ekologisti, něco mezi povinností a ekologista, no tak jsme tak nějak v polovině příběhu, dá se říct. Ale to potom jde rychle, protože vlastně, já to řeknu, u povinnosti jdeme do podzemka ekologistů, jdeme do X16, tam to budeme chvilku bránit. Pak se pustíme do temného lesa, tam to projdeme, dostaneme se k tomu lesníkovi, tam půjdeme do Army Warehouses, tam je to, co chvilku zdržíme, no a pak už to přijímá čára Limansk, nemocnice, a to už jsou taky dva díly, dá se říct. Takže jo, já říkám, že děkuji, že jste se dívali, to se vám to líbilo, dejte like, pokud ne, tak dislike, I guess. Záleží na vás. Ale chcete podpořit, tak můžete dát odběr. Takže do příštího videa.
Zůstaňte na ladě na Stalkera. Čau.